po třech nevýhrách už jsme to potřebovali jako sůl. A jsem rád, že jsme to zvládli a hlavně jsem rád, že se nám to povedlo i po docela, bych řekl, i dominantním suverénním výkonu, kde jsme, řekl bych, celý zápas byl lepším týmem. Měli jsme tam možná v první půli takovou jako hluší pasáž, ale nic, že by si soupeř vytvořil nějaký šance. My jsme naopak další 3-4 tutový nedali. Ale myslím, že se dneska kluci odměnili za tu pracovitost a viděl jsem tam daleko víc nějaký jako zodpovědnosti a jednoduchosti a po třech utkáních teď jsem byl konečně spokojený, jak se chováme před oběma brankama i v tom soubojovém chování, a to byl naprostý klíč k úspěchu, protože jsme to dneska zvládli. Maličko tenhle týden jsme, řekl bych, uvolnili program, něco jsme si maličko vyříkali v kabině, protože to prostě nebylo ono a myslím si, že musíme daleko víc působit jako tým, jako dneska, kdy to z nás bylo od začátku do konce cítí, že to utkání chceme vyhrát, a myslím si, že ta rukavice hozená tady v tom je hlavně pro ty mladší kluky, který už dneska tady mají něco odkopáno a ty ročníky 0-1, 0-2 a už by to prostě měli pomalu přebírat, a dneska jsem to na tom hřišti viděl v tom pozitivním a věřím, že na to navážem, protože jednoznačně fotbalově na to mají, aby se těma lídrama stali, a když se k tomu přidají ty zkušenější, tak prostě si myslím, že se to krásně sejde v nějaký zajímavý mix, a dneska se to prostě sešlo a vlastně o nějaký velký přípravě to ani nebylo, protože bylo na klukách cítit, že to zlomit chtějí, takže dneska vlastně jsem ani neměl žádnou práci. Defenzíva je záležitost vždycky celého týmu a my jsme ty góly nedostávali kvůli chybám obrany, ale kvůli prostě špatnému chování celého týmu na obranné polovině a vlastně v pokutovém území, a tam jsme prostě to řešili strašně složitě a myslím, že se stačí podívat na ten gól, co jsme dostali s Královicema na 2-1, tam to je série prostě 5-6 minel, který vedou pomalu k vlastnímu gólu, a dneska jsme se prostě toho vyvarovali a myslím si, že kolikrát je to o tom prostě, nechci říct jako nehrát si na fotbalisty, ale prostě někdy to řešení jednodušší, je to správný a ve finále to může přispět i nějaký pěkný kombinaci, takže dneska prostě největší rozdíl byl v té pracovitosti a v tom, jak jsme se chovali před oběma brankama. Těch akcí pěkných si myslím, že tam bylo víc. I v první půli jsme tam měli krásnou šanci, co jsme nedali. Ve druhý vlastně tam tutovka veliká za stavu 1-0, taky po hezký akci. Samozřejmě, když se to povede proměnit po takovýhle kombinaci, tak je to super. Já jsem rád i za ten první gol, protože si myslím, že to Petr potřeboval, a i nějaký gol ze střední vzdálenosti jsme vlastně dali, už ani nepamatuju, kdy naposledy, takže já beru góly všechny a věřím tomu, že budeme dávat i ty ošklivý, hlavně aby to prostě stačilo na to, že budeme zase bodovat. Rozhodovat určitě bude, jak moc budeme chtít, a prostě pokud budeme chtít dost na to, aby jsme se soupeři vyrovnali, tak si myslím, že pořád je v našich silách i Kopaninu porazit. Myslím, že tady v tom zápase jsme se přesvědčili o tom, že prostě pokud tu zodpovědnost nepřevezmeme, tak uspět prostě nemůžeme, protože oni mají kvalitní hráče, takže uvidíme, jak se to sejde, a myslím, že je to otevřený a vždycky ty anglické týdny s tou středou jsou takový nevyspytatelný, takže uvidíme, jak zvládneme středu a hlavně, jak zvládneme potom i Radotín. Tak podařilo se nám to, co jsme chtěli. Hráli jsme zodpovědně, řekli jsme si, že nesmíme dostat góla, a dopředu nějakého góla dáme, tak soupeř podle mě neměl vůbec žádnou šanci. Bylo vidět, že po těch nepovedených zápasech jsme k tomu přistoupili zodpovědně, žádný gól jsme soupeři nedali a vepředu jsme si vytvořili asi 6 gólovek, dali jsme 2, takže myslím, že spokojenost. Vzhledem k tomu, že na první místo máme daleko a na sestup taky daleko, tak jako není potřeba se úplně stresovat těma zápasama, ale bylo potřeba, že jsme k tomu přistoupili zodpovědně, no, že možná nám to naopak pomohlo, že jsme konečně prohráli, protože ani ty zápasy předtím nebyly nejlepší a vyhráli jsme, tak jsme si mysleli, že to bude samo a nešlo. No, rozdíl byl podle mě fakt jako v tom přístupu, že každý se vrátil do té pozice, kde měl být, nenechal tam volného hráče, což jsme prostě předtím neplnili. V Královicích vlastně před tou penaltou, tak jsme metr od hráče, nejsme tam. Dneska jsme v těch pozicích byli jsme zodpovědnější, a co se týká toho, jestli hrát na 3 nebo na 2 stopery, tak my se vždycky přizpůsobíme. My umíme oboje a já v tom žádný jako zásadní rozdíl nevidím.
Jo, tak mě to baví, tak trenér říkal, že budu hrát ty, co tady budu hrát za 10 let, tak si to asi vyhodnotil, že za 10 let ještě budu hrát. Tak mě to jako nevadí, když stíhám trénovat, tak je to, tak hraju rád, nesnáším zápasy, což mě vždycky občas překvapuje, když někdo říká, že bych chtěl střídat, tak já nesnáším, když jdu na zápas a neměl bych ho hrát celý, takže jsem rád, že hraju, ale potřebuju k tomu trénovat, no, jinak to moc nejde. A je to nejkratší cesta do poháru, takže vyhrát jsme měli my, chceme vyhrát, známe je, třeba to trošku i podceněj, máme jim co vracet tady za domácí zápas, takže sadil bych si na nás.